A já dneska, když jsem pozoroval vaše kolegyně ze STANu, jak vystupovali na plénu ve sněmovně, jak chtějí bojovat za ty neziskovky, za ty čerpače, já mám pocit, že STAN je vlastně zkrátka sypat tajně anonymním neziskovkám. Já si nemůžu pomoct. On je to totiž ten vámi obhajovaný Green Deal, což je vlastně komunismus, který je v zeleném přelivu. Stejná bída, akorát jiná barva. Ty peníze díky tomuhle chybí. Pokud nebude fungovat průmysl, budeme mít ohromný problém. Obdivuju to, že říkáte, že jsme ti, kdo škrtají na ministerstvech. Ano, my totiž máme obrácenou filozofii. My chceme šetřit, my nechceme být ty ministři, kteří chodí a říkají, vybojoval jsem tolik peněz. To všechno jsou půjčené peníze. Vrátím se k té obraně. 2% HDP určitě splníme. Vraťme se k tomu, jakým způsobem se tady ty peníze na tu obranu vynakládají. Ať je to skutečně efektivní. Ať se vyvarujeme věcem, jako jsou předplatby za stíhačky. Ať se vyvarujeme polním kuchyním. Ať zakázky na armádě může vyšetřovat NCOZ, nikoliv vojenská policie. Ať to dělá NCOZ. Ať tam není pochyb o jakékoliv nestrannosti, jestli tam vůbec je.